Dámy a pánové, brzy budeme ve světě Harryho Pottera. Je to svět Harryho Pottera, dá se to tak říct, ne? Čekejte, ještě se to nenačetlo. Teď se chvíli budu sekat, než to najede. Vymazala. Musím se načíst shadery. Excuse me. Dámy a pánové, Harry Pillow. Těžký šéf. My už jsme byli v tom zapovězeném lese. Tak. Už odcházejí plebíci, je najdou. Tak, dámy a pánové, čeká nás. Vítejte na hodině létání. Třída létání. Let's do it. Okamžitě chci vědět, co dostanu za koště. Řekněte hop. Hop. S citem. Hop. Hop, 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 hop. Ono to nešlo ty jiné. Hermiona byla nasraná, že jí to nejde. Ta byla úplně vsteklá. Jak si to zapal, jak nad 400 lidí, no? Prostě Clash of the Stars táhne. Čo? Dobrý večer, dámy a pánové. Chudák, bude tady sám. Počkej, my se tam vlastně můžeme portnout, vej. Jsi mohla vybrat Darý. Máme se, to není zase tak bylo. A je to blíž asi zvenku. Já nebudu používat kouzla, které se nepromíjí. To je náš vnuk, on rád masturbuje. Něco málo na Nimbus 3000, jinak přeji krásný večír všem. Renceku, děkuju za 50 korun, děkuju. Tak, a jdem na to. Hele, noční. Tady budeme trénovat, no jasně. No jasně. Je noc, kurva. Ty vole, já jsem tak pilnej student, vole, že já nechodím ani spát na koleje. Off on another adventure, are we? Vítejte, chci vidět paní lítařku, co nás to bude učit. Tu ať už tady jedou. A nic tady šeptá. Hele. Everybody grab a broom and we shall get started. Hovno. Pičo. Pojď. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Ten machírek. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Čau. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. Jo. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or incorporated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. Dej mi řádný koště, For ženská. those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Myslíte, že je to pohodlný, nebo? Up. Hej, hustě, teď já. Thank you. Hell yes. Your turn. Up, you stupid ratty school broom. Št. Teď to řeknu. Ty piča, jsem nadanej. Zrovna chčije, doufám, že mám ABS. One leg over. Rage Offy, děkuju za 5 darovaných sabů. None of that side saddle nonsense. Děkuju, vítáme nový sabíky. Děkuju. Já to narvu někam do stromů, to je úplně jasný. Na 90%.
Ty piče, děj, no. Jsem Pepega. Piče, to já se uzemním nahned. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Co do mě jípeš, sráč? Ty vole, to chci. I think I'm getting the hang of this. Dej mi nějaký turbo. Okamžitě mi dej nitro. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, nejvíc. Let's see how well you manage with a more advanced Dej mi exercise, speed. shall we? Dej mi speed, paní. Ukaž. To je solidně. This next set of rings Přepnout will rychlost. take you around the grounds for more of a challenge. A ještě. A to je všechno. To je nejčí speed. What a view! Hello. Nice day for a fly. Čau, já taky letím, ty vole! Ují. Okamžitě. The old boathouse. Rychlej. Wish you could have experienced crossing the lake as the first year. Jo no. Ukáž, já se chci podívat, kurva. Nejde otáčet píč, a už to je píči. Ty koko. Ty jebe. Jsi si pan na neštovice, vydrž. Jebu tvůj úkol. Do piče. Hej. Okamžitě to... Ty vole. Harry! Mělo by to valit rychlejc, ještě. Ještě rychlejc to musí valit. To je největší rychlost, jo, v téhle hře. Wow, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Vylez. To bylo Brilliant. Cool. Jak ti tady ukážou to okolí, to je krásný, tyjo. Ty Harry Potter fanoušci musí u tohohle dobře brnkat na strunu. Ale má nás tady letět víc, celá třída. Okamžitě mě to dej rychlejc. Pičo, už jsem letec, jak svině. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. 1v1. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? Kurevsky. Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Okamžitě beru. Follow me. Dej mi Nimbus. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Tvoje, pojď. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Letíme, bratře. Nice to get above it all, isn't it? Ty vole. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. Ty vole, tak co je? How is Everett flying so quickly? Protože má lepší koště. Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Okamžitě mě to nauč. You need to escape a tricky situation. Ukaž. Now that's more like it. Já to chci ještě víc. Sure you're not part hippogriff? Ještě víc to chci. Ty už povalíš, to teda není moc. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Hej, okamžitě mě pust na tamhle. Hogwarts. This is quite the tour, Everett. To jenom jednou můžeš takhle zmáčknout, to nemůžeš držet, to myšítko. Pičo, co to bylo? That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Pravo dole stína bývá, já to vidím, teď mě to došlo. Já jsem si teď říkal, že on to nepoužívá furt. Tak teď to dáme úplně dolů, dě.
Kurva, zastav. Ty piče, jak tady driftu. Wanna if you low, wanna repeat Tokyo. Jak se to zastavuje, čet? A jo, tamhle. Pičo. Mám všechny holky. And where have you two been? A kurva. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. Jo, vole, co But děláš toho Professor, koštěti? Enough. Class is finished for the day. Čau Polo, čau všichni, za Sebastiánem. As for you, you do well to use better judgment in the future. Tak mě žaluj. Chin up. That was some rather good flying. Hodná. Jo, a až otevřete Quidditch, tak půjdu hrát jako chytač, vole. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. Musím povolit kalhoty, vole. Já jsem si dneska dal blbý kalhoty na stream. Už mě tlačej do pod pupíku. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. Kde to koupíš? She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. Jo. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. Nějaký raketový model. I'll keep an eye out for you in the sky. Chci nějaký hodně našláplej model. Máme dokončený hlavní úkoly, co teď? Myslím, že bude stát To jsem nechtěl, okamžitě je pozbírej. Píše, zahodil jsem si žrací zelí. Fakt, že jo. Úkoly. Na chodbě v 7. patře se potkáš s profesorkou Weasleyovou. Jak to mám jako najít? Jo, to je ono. Nauč se Sebastiánem kletbu. What the fuck? Confrigo. Musím se to naučit. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some... Jestli nemám v inventáři nějakého hypogryfa za deluxe. Tyhle nemám, no. Nevím, co mám za deluxe, jakoby z deluxe verze ani. Něco jsem si měl vyzvednout, já jsem si to vyzvedl, nějaký skiny tady mám asi, nebo něco takového. A ještě mi chybí vlastně udělat si ty bary koutící. No jdeme, já jdu. Tady to máme luplí, přizumni to. Jedem. Hypogryf se odemkne. To ale mám nějakou deluxe edici, tak se ptali, jestli nemám už jako hned nějakou, víš, jako nějakýho řádnýho koně. Jsem tady, jak jsem to vychytal. Tak pojď, nauč mě čáry. Tyjo, na znache, asi jsem to vůbec neviděl, bratře. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Tady ten týpek dělá furt nějaký průser. Hej, tady bude. Well disguised. Hej, chat, nespoilerujte. A tady bude. Místnost nejvyšší potřeby. Nebo tak něco. Záchod, víš co. To bylo jak ví.
Tam bych šel. Pojď do pohody bych tam šel. Jen tak. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. Poprvé vidím live tvoje nový studio, vypadá top. Ať se daří FattyPillov. Vy to 18, dík za 41 měsíců. Děkuju. Děkuju. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. He's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Počkej. Revelio. Harry tady nevalil. Harry měl totiž... Piče, já jsem musel... Kurva, já furt dávám tabulátor na inventář. Já jsem měl jít prodat ty... Shit. Hell yes. Kde mám nějaký inventář? Kotláre Ezero, děkuju za 3měsíční výsad, moc děkuju. Kde to mám všechno tak jako plný, že to nemůžu sbírat? Vybavení, děkuju. Bod talentu, jo. 1. Stealth, no to je kouzla. Musíte umět sesílat depulzo. Confrigo, to se teď naučíme. Hell yeah. To se naučíme a tohle bude... Tak co už si zkoušel hopšup prášok, dnes jsem zavzpomínal. Já jsem si to pouštěl před streamem. Ještě hopšup práškom necestoval, mamí. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets. But this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Nejlepší kámoš. Jsem to nějak nepobral, vole. Takže oni jsou přímý. Motaniko, děkuju moc. Tak já jsem vlastně... Já jsem měl fóčko asi kolem 5. Takže to byla jakoby moje večeře. Děkuju moc, Motaniko. A Marne 909, dík za sabíček. Děkuju za darovaný sabíček. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. Ukaž. I can teach it to you safely here. Tak pojď. Nauč mě to. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. To je náš vnuk. On rád masturbuje. Už od začátku, kdysi byl ještě u mámy jsem s tebou, teď už s manželkou a 3letou dcerou. You are not alone. Fatty is back. Konečně. Zdravíčko, lásku, mír v duši. But I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. To je dobře, to potřebuju. To potřebuju. Kapli, děkuju za 50 korun, pozdravuj celou rodinku a děkuju, že sleduješ tak dlouho už. Počkej, kam nám tu? Piči. Incendio.
Jo. No jasně, já tam nemám daný. Já si musím udělat ty kouzla. Kde to udělám ty, jo téčka, to ovládání, já se to nemůžu vůbec zvyknout. Takže, jak se to nám odemčit? Když jsme to udělali. Teď jsme to udělali, abych to měl odemčený minule. Aha, ono tam jde, já jsem píča. Takže si tady dáme ohni... Počkej, tohle je co? Confrigo, to je ono. Expelliarmus tady jednem. Incendio. Počkej, já si tady dám. To dám do piče. Tady chci vál. Tady chci neviditelný vál. Tady chci opravovací vál, přitahovací vál. A ještě bych levioso. A takže tady hodíme levioso, vál. Jasně, jo. OK. Zkusím to asi tak nějak. No, potřeboval bych tak 8, ty vole, těch tlačítek. Tak si dík zadarovaný sabík a Suki 021, děkuji za sabík, děkuji. Tak, jak se teď, jo, takhle, v pohodě. Nice work. Pičo. How's it feel? Dobře. It's a tad hot. That's it. Pičo, to je mrd. I think I've got it. Well done. Ty červený dávají damage, dej si tam i to incendio. No jo, ale já zase je chci zvedat, je do nich CRS a zvedat je, jakože si takhle přehodím, dám levioso a pak tam začnu takhle sázet. Akio je dobré s incendio, máš něco, že bych našel blízko. No právě mi to přijde takhle dobrý, dám Akio a mrdnu tam, vole, tohle ne. Přitáhneš, dáš incendio. Jinak to nevyužiješ vlastně, no. Kurva. Žlutej, fialovej a 2 červený. Já ti rozumím, jak jsi to jako by měl. Čau Karle, vypadáš dobře? Určitě máš novou voňavku. Fetilov, Fetibos. Čau Patriku, jako voňavku mám, používám novou, to máš pravdu, ale už 2 měsíce. A děkuji, počkej. Confrigo, jo. Já nemám aj Expelliarmus mi tady chybí, já to asi budu muset udělat, jak říká, prostě mury. No a tady si dám prostě... Takže já udělám to, že udělám... Ve fightu si to přehodím, dám tohle, přehodím to a napálím to do něj třeba. Já nevím, jestli to jde takhle přehazovat ve fightu, abych to jako... No to půjde asi. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo. Maci, děkuju. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. Okay. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. And Ominous and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Točíš. Axio Incendio Levioso. Mohl by se mnou. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me about the Portkey and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Řekne mu to, on k nám byl taky fér, já bych mu to řekl, asi vole. Sabdat, děkuju moc, zdravím ještě jednou tebe i Kapliho a celou rodinku. Děkuju.
Řekne mu to, mně přijde docela fair a říkáte, to nemá tak vliv na příběh. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of this secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Jasný, už ti rozumím, no. Co říkáš? No jasný. Ty pičo, automatický dveře, jak v Lidlu. Hello, Sebastian. Oh. Wait. To je ten Ominous. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Teď on to nevidí. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Ježišmarja, já jsem to myslel dobře, já myslel, jsme kámoši, ne? Ominous je zlatíčko. Dorothy se jak je vzteklej. Co děláš, machra? Pičo. Kdo jsi? Díky, že nám děláš pěkný večery. Marn 909, ty vole, předtím daroval sabík a teď hází 500 top donate, totální boss. Dorothy, děkuji ti za sabík, Dorothy Hiret. A děkuju, Marne, za 500 korun. Ty magore jeden. Moc děkuji, že jste tady. Ne, já si vyházím všechno zelí, kurva. Já ti myslím, že ti dávám mapu furt. Do prdele. Fakt, asi vyjebu veškerý zelí. To je fakt v piči. Revelio. Kde seš? Taky se mi to dělo. Taky jsi vyhodil nějaký zelí. Marné, děkuji moc, děkuji. Škoda zelí, ty vole. Tak jak to máme daleko? To jde. Jdeme za profesorkou Weasleyovou. Jde to přebindovat, ale já si zvyknu, ty vole. Minule jsem nevyhodil ani jedno zelí, nevím, co se děje. Hello there. Perhaps you can help me. Hele, já tady nebudu všem pomáhat, píčo. Mi nedáte fazolky chutí tisíc. Tady je Čičí. Budeme mu říkat Simba. Čau, Simbo. Kočky budou Simby.
Ne, to je Simba. Každá kočka, kterou potkáme, je Simba. Stop it, Peeves, you'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flat. Hej, tady toho idiota bych... Enough. You'll get us all detention. To je náš vnuk. On rád masturbuje. Tenhle gaun je buď bratr nebo bratranec dědy Voldemorta, kterého matka byla z rodiny, taky z rodinu Gauntů. Cože, máš docela informace. Ukáž. Levioso. Hej, já jsem jenom zkusil to, co mi někdo řekl. Levioso. Accio. Kurva, já bych chtěl pohladit ve vzduchu. Simbo, neboj. Ty vole, tak to je jasná Amy, vole. To je Amy, vole, a tohle je Simba, hoší. Já se omlouvám, promiň. Ty vole, už to na něj nevalí ani. Když se tohle líbí, víš co, jeho kočka dopadne vždycky na všechny 4. Kurva, proč nemůžu trefit? A dívej, se to líbí. Dívej. Hop. A není spokojená. Schody. Ty vole, to jste tady fakt nemohli vyřešit. Uhní. Líbí se jí to, ty vole, kdyby mě takhle někdo, vole, zvedal, tak taky cítím dobře gravitace, víš co, že nepůsobí chvilku. Že si můžeš tak jako počilovat, odpočnout si. A teď jdeme bez... To je náš vnuk. On rád masturbuje. Tak to jo. Ahoj Fety, tady máš ode mě podporu, sice to není moc, ale dneska se mnou rozešla přítelkyně, tak se nějak musím odreagovat. Milujte své přítelkyně a važte si jich a všechny chyby napravte, posílám lásku a štěstí všem. Děkuji ti, bráško, a Anakin si přeji ti hodně sil. Ať to zvládneš. Děkuju. Děkuju. A hodně sil, bráško. Citronová zmrzlina. Professor Weasley. To bude tajemný teď. Somewhere away from prying eyes. Vzal jsem stránku, vzal jsem ju, vole. Hej, to je ta místnost, kde schovávají věci. Jak to zapálili v tom jednom díle. The headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Kam jde? Budu po škole. Je to ta místnost. Jak ji zapálili. Ukáž. What is this place? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. To je ona. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Čau, Telianko. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Pičo, okamžitě pohni s těma židlema, to bude epický jak svině, dívej. Úplně je zeskládej kouzlem jinam. There's no chance I'm clambering over this mess. Já to opravím. This presents the perfect opportunity to Evanesco. Evanesco, the vanishing Vybera Evaneska. To udělal na hada Snape od Malfoje. Tak to použiju na vás. Then you can clear the chairs away.
Ukazují, Dalibore, ne, asi jsi to nedal. Čau, chlape. To je hodná, paní profesorka mě hned naučí, jak ji poslat do prdele. Ne, pardon, je příjemná. Nechtěl bych použít Evanesko a nechtěně zamířit na Péro. Víš co, to bys hodně nadával, ty vole, jako. Nevím, jestli by ti pak pomohlo repáro, ty vole. A míř správně, prosím tě. Excellent work. Yes. You'll note that you are now in possession of moon. Dámy a pánové, taky vám přijde, že vždycky po vejplatě se tohle kouzlo zjeví ve vaší peněžence, ty vole. Divný. We shall discuss its uses later. Let's move on. Nějaký měsíční kámen. Where in Merlin's name is that elf? Hele, bacha. Is that... Goodness. My old school bag. To je hustý. I wondered where that had got to. Čekal jsem na to celou pár palců pořádně víc, než čekal. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Hele, tady můžu najít něco, co si přeju já, víš co? Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Co bys neudělal? Piče, divočák z Asterixe, Obelixe. Točící valba. Hele. Z toho mám měsíční kámen. Revelio. Ukaž mi svá tajemství. Víš jak? Co? O to hajzlu, čet. To bude složitý. Já už vím, o co tady jde. Počkej, to jumpuje. Nebo jako... Dá si někdo kávu? Proč si tady srkne pičovákýho kafe? To seš dobrý gurmoš. Hele, to potřebuji kousek posunout. Okay. Ty pičo, tak to jsem nečekal, jako upřímně. Hej, já furt mám moje sloty na výbavu plný, já to tady zahodím do prdele, třeba z toho budou padat nějaký dobrý věci. No, tak šálu nemám. Rukavice, víš co? Zničit, peníze budu. Zničil jsem právě ty, který jsem potřeboval. Tyhle chci oblíct teď. A já nechci, aby jakoby šli vidět. To vypadá jak nějaký honíbrctví prostě. Tak, dobrý. Teď brejle. Se zlatýma obroučkama klasický necháme. My furt nosíme, vole, ten slaměný sluneční klobouk, vole. Štěstí, že je schovaný, jakoby. Pláště, no to ses posral. Zničit, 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 zničit. Tak, dej mi loot. Jsem měl prodat, nemám čas. Tmavá pouštní šála. Wort. Hope this isn't as precarious as it looks. Teď jsem zničil plášť se všema statama. No, tak jsem čurák, no. Co? To mě bude chtít najebat. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Hell yes. Střelrukej Edward. Karlovarský knedlíčku, bráško, dík za darovaný sabík, děkuji ti. A zdravím všechny, co právě přišli na stream. Přeji vám příjemné poleženíčko, posezeníčko v tento nedělní večer. Pojďme si porelaxovat do světa Bradavic. Čáry máry. Trochu uražený pokoj, room.
si myslel, že se potřebuji vykoupat. Drzá věc. Titulky jsou strojně přeložený, jinak by to bylo anglicky, ale za mě teda lepší než Jsem to říkal, že tady musí být, ty vole, v místnosti nejvyšší potřeby, aby nebyl hajzl, vole. Když tam jdu já, tak to není prostě... Já jsem to věděl, vole. Okamžitě ho použiju. Ty vole. Cool. Krása. Krása. Čas se lekl. How does anyone other than a house elf manage to get around Co se mi dopadne na hlavu? Tu je zahrajem. Accio, Levioso. What was that? Co? Co za tonka? Was that a golden stitch? Zlatý drátěník, vole. Perhaps you should summon your wits and find out. Pojďme. Počkej. To vytlačíme. To se takhle nedělá, podle mě. Takhle to podle mě se nedělá. Jo, tohle by bylo asi chytřejší. Kurva. Sorry chat, někdy mi to trvá. Omlouvám se za to. Baseballky. Hele, potlouk, ty vole. Hele, tamhle to nějak půjde, hochu, se tam já už vím, jak to obchčiju. Pojďte mě. Ty vás jsem chytrý. Tak, jsem si myslel, že jsem chytrý. Rozbít to jde rozbíjet. Nějaký, počkej. Zkusíme na to Expelliarmus, vole. Expelliarmus. Piču. Ne, tak to nepůjde. Ticho, tohle ti bude chvíli trvat. Držte hubu, hlavně hubu. Počkej, já přitáhnu tuhle. Accio. No. Confringo. Proč tady mám 2 konfringa, ty vole? Na tohle jsem nepřišel, když jsem hrál, no tak to seš noob. Já na to přijdu. Já musím dál. Vypni to. No a teď už to do toho nenarazí. Ty vole, tak až to mě sere. Už si to měl. Tak jsem tak jako co to jsem měl? Co to meleš, ty vole? Kurva. To je náš vnuk, on rád masturbuje. Ahoj Carlos, nechci toho suba dávat zpět, ale chci se zeptat, je nějaká možnost, jak ho darovat někomu určitému v chatu? Chtěl bych obdarovat přítelkyni Fetilov. Knedlíčku D dáš darovat, normálně když tvoje přítelkyně napíše do chat, aha, on je subchat. Můžeš dát darovat předplatné, já můžu teda dát normálně nahoře vpravo darovat předplatné a dáš určitému jako člověku. To máš tečku nad tím, že s tím můžeš integrovat. Si vole. S tebou budu integrovat, Sebastiane. Kde vám tečku, vole? Jo, počkej. Jde to tam? Počkej, cože, čekuj to, co udělám. Levioso. Jumpuj, ne? Ty vole. Tady, vidět tu tečku? Já tu teď... Tak mě neser. Ne, můžeš to napsat ten jiný knedlíčku.
Tam dáš darovat předplatné a můžeš tam napsat ten nick úplně přesně. To nepůjde, už to nepůjde, jo. Myslíš, že už to jako je v piči? Sebastiane, drž hubu. Myslíte, že jsem to pokurvil už? Že už je to jako nevyřešitelný teď? Že jsem tady s něčím pohl tak špatně? Fikotu si, dík za rýsa, bráško. Nimbus. Pizděc. Musíš jinak. Vypni to, Levioso. Ty jsi to vyřešil, ale ta čest ti přesunula na piču. Jo, takže jsem to vyřešil. Kukuti. Co to jako je, jako co to jako by mělo být? Co to jako bylo jako za řešení tohle? Jo, dej, klikni na darovat předplatné, nahoře máš nápis obdarujte konkrétního diváka. Jo, přesně tak to tam je. Ahoj maláči. Hell yes. Muri, dík za savík pro kačulík 20. Hele, skřítek dělá Brajgl. Děkuju, Muri. Chudák, dejte mu ponožku někde. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Muri to zařídil. Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Jako, co jsem za special? Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Well, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. VIP, ne? Docela. Now, it's time to focus on what you need. Pojď, lásku. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Ty vole, to byla hustá místnost. Ukáž. Jsem to skurvil. You've given yourself quite a canvas to work with. Jsem udělal pořádnej gaming room, ne? I look forward to seeing what you do with the space. Spoldencem, vole. And it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. No, docela to It can identify unfamiliar items of clothing. Pičo! One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Kámo, mám vlastního ptáka. Použij k odhalení magických vlastností všech neidentifikovatelných předmětů, které si nazbíral. Jako před 100 lety je tohle dost solidní gaming house. Hej,
Jak se jmenuješ? Krásko. Já s ňou chci něco jako si promluvit. No. This will be more useful when I have something to identify. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable můžu hejbat s tím? Jasný. Levioso. No, proč to svítí? Co to je tohle? To je takový to, kde si položíš ženskou a dáš na ní sushi. No, co to je? Pěkný, no. Paní profesorko Výzdová, děkuju moc, kolik tady stojí pronájem. To je jenom v mý hlavě, že? To je dost pohoda. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Chcete vykouzlit z klíčka do brejlí, paní profesorko? Nějak tam nejsou. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Prosím, peníze. Tak, počkej. Dáme si tady to kouzlo. Proměna. Ano, jasně. Ona nám to tady dala, abych to dal do piče. Co? Jasný, ty si to tady můžeš poladit. A dá ti to ještě měsíční kámen. Chápu. Já už jsem chtěl zmizet jako tu sovu a to dělat nebudu. To mi bylo líto. Kdo mě naučila ten nový sekec? A tady máme... Proč tady mám dvakrát, že? Jste světý. Já mám jenom 4. Tady místnosti evropské zásek, už mi ty... Tyhle, to je na mě moc zásek, já jsem si to chtěl zahrát si příběh, to a tady jako nebudu si ujíždět úplně na každý tady té valbě. Malá vědecká stanice, malá botanická lektvarová stanice. Počkej, já se podívám, co... Stůl pro lektvarovou stanici, no ale jakou jako? Malá botanická, elektrická, vole. Malá gotická, to je jako vzhled? To je design čistě? Jasný, chápu. Tohle je pěkně udělaný, ne? To jak to otočím? Jo. Tak na tohle přesně nejsem ještě. Stůl pro květináče. Kdyby ti to aspoň ukázalo nějak zblízka, tyhle, ty se můžeš vlastně podívat. Fuj. Tady ho můžu, počkej, Ečko.
Jasný, chápu. No. To asi na piču dáme to k sobě, ne? Ty vole. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Ale je to super pro ty, co se chcou zaseknout tady na těch věcech. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Co? Tak mi to nauč. Architekturu té místnosti, to bych docela změnil. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Mám něco. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Kolik? Já mám. Ježiši Maria, ty vole, já se pojebu už. To zelí, vole, fakt. Pojebaný. Mapová komnata. Mapová komnata, úkol prostě, takže to není potřeba. Já si vyházím všechno zelí. Můžu ho rozložit. To je pohoda. Můžu. Běžte, kutálejte se třeba do prdele. I would like to teach Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me. Co je tohle? To je Levioso. To není Wingardium Leviosa. Potky. Jo, to bych potřeboval, dík. Jak se to dělá? Okamžitě funguje. Tady zasadím. Piče, už to tady jedu. Kurva. Potřebuju diktamos vysvět... Mám... Já ten stůl je obráceně. Čet, to snad nemyslíte vážně, do piče. Jak ho upravím? Jak to můžu... že... To jako... Paní profesorka, já jsem to dokurvil. Já to můžu prodat a znovu to vyrobit. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. No. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Vy neplatíte nájmy prostě. Jsme potřebovali, vole, všichni jak vyřešit, cože mám udělat. No a tak mě řekni. Ona chce. Když na to dáš 3, tak se ti všechny moonstony vrátím. No. To je asi nejjednodušší způsob, ne? To prostě střelit. Teď vzít. Není. Mně přišel jednoduchý. A nemáme tam to? Jak to můžeme vypěstovat? Takže to teď jako musíme čekat, než vypěstujeme 8 minut a vynese mě to 5 listů. To je za kšeft.
Jako solidní kšeft. Mně ten song, a už vím, co mi to připomíná. Sám doma. Professor, I have some questions about conjuration. Yes? There are so many choices. What items do you think I should conjure? I shall leave that entirely up to you. This is your space after all. I will say that a simple addition, such as a wall hanging or a portrait, might make the space feel unique. I think I can manage from here. Thank you. I look forward to seeing your work. Paní, ale to je můj pokoj, jakoby. Víš co? Mohla byste... Píše. Fakt už si má vole zelím posraným. Její quest. Kdo to je? Řekněte profesor... Já tady ale vůbec nevidím. Úkol jo. Vykouzit nástěnné dekorace, podlahové dekorace. Ale já nechci Ale ten koberec je v pohodě, co tady je. Pančelko, mě to nechce se tady dávat. Bych tady dával koberec, ty vole. No, co. No, to měníš barvu ještě. Ještě mi někdo pochčije. To je pich. Kolik jich chce? 5? Už mám koberce. Tak. Dál. Co chtěla? Obrazy. Hrabák a čaroděje, sestry s dítětem, skřídci, čaroděj, hrabáka a čarodejnice, hašteřícího páru, to jsou super obrazy. Tady nemají nějakýho... Good work. Shall we move on? Dost dobrý. To je náš vnuk. On rád masturbuje. Brý večer, pane Kájo, přítelkyně od Knedlíčka děkuje komunitě za darovaného suba a sděluje ti, že na tebe spolu rádi koukáme a oba tě zdravíme. Kačulík, moc děkuju. A děkuju, zdravím přítelkyni, děkuju. To nebylo OCD, já jsem chtěl paní taky, aby šla pryč, víš co? Děkuju ti, Kačulík. No soule, dík za 18 měsíční výsad. Děkuju. Děkuju. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns and styles of your furniture to suit your taste. Já jsem se snažil. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Tak. To mě mohla naučit předtím. To nejde nějak urychlit tohle, kurva. To nemá vliv na myščet tohle, jak jste říkali. Nemám moribundusy, neměl jsem, ty vole. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to custom. Tak to je tak jakože... Abych si tady jednu lineu udělal úplně jenom měnící, ty vole, no. Jako, nebo já nevím, co to je jako, co to...
Ukaž. Píč. Chybí tady jakoby ten bouřkovej. Víš, ne? Já jsem fakt v píči. Já jsem v tom viděl vosí úl nebo včelí úly na jako cukrový vánoční. Ach. Je to všechno zamčený, no. Ukaž. Skřítek se mnou nechce mluvit zatím, ty vole. Takže to bude všechno ten styl udá... Ne, počkej. Jasný, no. Mají 4 styly jenom zatím. Vám se líbí tady ty věci ve hrách, že? Tady ty customizace a tak. Já jsem člověk, který tohle vůbec neocení. Já jsem pět k hovnu v tomhle. Mě to je úplně uprdele, já už chci jít prostě čarovat, víš co. Čau Jelo, děkuju za rýsa, děkuju Pocenská Jelárecká, jo, je to jako mě to spíš jako sere, víš co. Že mě tady jako dávají možnost tady něco upravovat, já to nechci. I have some questions about alteration, Professor. Vedlejší quest. Jo. How do I use the altering spell? Simply aim your wand at a conjured item that you would like to customize and cast the altering spell. You can change an item's appearance in a number of ways, as well as move the item around the room. Ano. Tak, to už všechno víme. Thank you, Professor. I have no more questions. Děkuji. I'll be here if you need anything else. Ne, v pohodě. Jsem něco vymazal. Já jsem to dělal na tu paní a něco jsem tady zdeletoval. Jsou ty obrazy, a jo, no tak to čus. Tady to bude minimalistický píčo. Já jsem to věděl. Já jsem to přesně věděl. Do piče. Co to je, jak se to jmenuje, o co tady jde? Kurva, co to bylo za stůl, do piče? Já jsem chtěl... Já jsem chtěl dát ten obraz. Chlapi, co to bylo? Utility, jo. Tam se... A teď můžu změnit barvu toho stolu? Jo, Hell yes. Ahoj Kájo, díky za ten rok. Jsem rád, že můžu podporovat právě tebe a přeji krásný večer. Remy, děkuji ti za roční rýsa, bráško. Děkuji, že jsi takhle dlouho vydržel práskat podporu. Děkuji moc, děkuji. Jaký jsou barvy tamhle ty stoly? Uhní pičo. Če, tak tohle není pro mě. Tohle není pro mě. Tohle ne. Modrý. Vole, děkuju, Remy. Modrý, já jsem si dal modrý. Já jsem ho neměl modrý, on byl bílej, ale já jsem ho dal modrý. Co já nemůžu. Jak je to daleko? Kudy? Hej! Hej!
Accio. Levioso. Accio. Mně se to líbí. Hele, to jsou ty vlaštovky. Confringo. My se máme blízko, ne? Kam až jdem? Jak je to daleko? Už je kousíček, už dáme. Zlatoslav Lockhart. Ježiši, pardon. Ale hlavní je, že máme... Reparo. Chtěl jsem to napravit. I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. Pane učiteli, vy na to pechčijete. Jackdaw followed the map they contained. When I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Čumíš, dědo. Shall we? I was hoping you'd say that. Už s náma půjde ten týpek. Jo, tu knihu potřebuji. Yes, to je ta situace, Já ho vemu na tajnou projížďku. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them. And Jackdaw stole them from him. My tam jdeme dát tu knihu do té tajné místnosti. Teď se dozvíme informace, dámy a pánové. Tam se dostaneme jenom lidi, co ovládají hustou magii. Umím nechat zmizet Umím nechat zmizet celý nákup za 2 dny. Jednoduše. Dívej, tam bude čumět. It was beneath us all this time. Pod náma. Ty pičo, teď vidíš čáry. Tvoje krutá podlaha. Mocná. Ty pičo, to je čaro, to je úplně kouzelný. Teď se tam objeví ten cápek. Nebo tady bude nějaký průser. This looks promising. Patrně, ty vole. Hej! Tohle je cool na té hře, tady ty části se mně líbí. Ty pičo, jiný vesmír. To chci takovou podlahu. Bacha, ať z toho nevyleze nějaká ryba. No. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. To má jaký hustou technologii. No, tak co je? If only you were here to see this. To myslel svou ženu, ta už nežije. Ta to zkoumala tyhle Hello, věci. Professor Rackham.
We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. The potential and power of which will unlock, should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Jo, už vím. Jo. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Jdem. Už chci konečně čarovat, vole. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. I don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Desítkykrát. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. V roce 2017 jsem ti napsal dost hnusnou sracku, moc o tom ví a řeším to teď s nimi. Každopádně si to nepamatuju, asi bylo dost alkoholu tenkrát. Každopádně se ti moc omlouvám. Ať se ti daří. Fourscore, chci jenom říct, že je to zpátky pár let, ale alkohol neomlouvá nikdy jakékoliv jednání. Takže tady alkohol na nás neskoušej, bratře. Prostě napiš, že no tak jsem byl čurák, no. Je to easy, vystav se na chlast. MDJ, řešíš to s Fourscorem, co udělal, nebo co? Co?
Jo, koukal jsem na to, je to osobní, klasické hejty na váhu, na ženy. Tak mu dej druhou šanci. Hele, může dostat šanci, když to udělal 6 let zpátky, každý dělá chyby. Ale teď ho budou hlídat. And do not tell anyone where you're going. Kámo, je jaký řízky do prdele. Jsou kočky, ty vole. Tak tam nejdu, oši. Okamžitě se teleportuju. It is an efficient way to cool down a heated situation. Počkej. But first, I will need you to complete a few tasks. Ale víš co, paní, já tady furt nebudu běhat po úkolech, jsem žádnej hej, nebo počkej. Okamžitě jdu na důležitý úkol, který mi zadal tady cápek kouzelník, jak svině. Vůbec tady samé... Čo to je nejde. Če tam jdeme jako pěcha. Tady tím lesem. Okamžitě mi dejte... Ty vole. Máš peníze na koště, ty vole, nevím, kolik mám peníze. 16 kg, jdeme okamžitě sehnat koště. V prasinkách nakoupíme koště. Kde prodáváte košťata? Vy košťata. Elegantní výstřední čarodějové. Nůžky, hůlky, knihy, obilí, vole. Hoži, kde se kupují košťata? Obchod se sportovními potřebami. Ej! Okamžitě mi prodejte koště. Tak za... Počkej, kolik dám za koště? Vítejte v prasinkách, dámy a pánové, někdo má slový ležák? Zvu vás. Tak, moment. Koště jsou přímo tady. Bíde Nimbus 6000. Nimbus 6000 19 TDI v čipu, prosím. S automatickou klimatizační jednotkou. Pičo, to je sedlo. Dej mi tam sedlo pro obézní, ať mě nebolí prdel. Ukaž, co nabízíš. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Nimbus. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Nimbus. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Ukaž, co jsou? What are we looking for today? Nimbus. 6 kg. Za 6 kg máš. Dokonalé koště pro ty, kteří mají ohnivý temperament. Bradavické koště. Okouzlené koště na oslavu hrdosti na váš bradavický rod. Toto koště, mě vyrobené z jasenu, je stabilní. No, to nevíš, až si na něj sednu já, vole. Stylové koště s lehkým nádechem. Doslova. Tisové koště. Rychlé koště s jedinečným tkaným designem. That item is of the highest quality. Pičo, takový, vole. Takový Saigon. That item is of the highest quality. Tohle je nice. Bradavický koště. Ale tady to má dokonce ledvinky, pičo. A no je lampec. Hej, cože, jak tohle má lampu? Tohle má lampu, to je hodně jako... hustý. That item is of the highest quality. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Jestli z toho spadnu, tak to reklamuju.
Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Okamžitě. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. Okamžitě vydej spoilery. I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight ten týpek vypadá až moc z roku 2020. Compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved. I could complete work on my first upgrade. What say? Ne, okamžitě mi to nadrť. How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. Seeing flyers maneuver the way they do. Oh, some people continue to have their doubts about me and my ideas. I hope that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. Why do you need me to report to you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and the knack for flying. Your classmate Everett said you're a natural on a broom. He's forever in here studying the newest models, almost as passionate about brooms as I am. If your broom with talent for flying can help you beat Imelda's times, then having you assess the broom will be invaluable. Sounds as if you took Kagawa's class. I did. But my focus on the technical elements of brooms rather than the art of flying drove her mad. She thinks it fitting I run Spintwitches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I'm maybe too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of sporting goods around. Prej 3/4 žen v Praze je též interested in brooms, že je zajímají košťata. No, tak to jsem rád, že koště nejsem, kurva, ale... Hell yeah. Dobře, ty vole. Ahoj, Fety, jedeme bomby. A to nejen v Praze, bráško. Lukitýno, děkuji za 4měsíční resub a chci poděkovat za top donate ještě jednou Marnovi za 500 korun, bráško. Velký dík, já to takhle upravím. Tak, a je to krásný. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Děkuji, Lukitýno. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance Čet, běžte k němu, ať vás vylepší, vy košťata. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Čet, once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Tady je zákaz létání, ty vole, to si děláte prdel. Can't help but admire Mr. Weeks' enthusiasm. Hej, tady ten cápek to tady úplně studuje. Ty vypadáš jak zloděj, sorry. Ježíš, pardon, to jsem myslel, že byl tak oblečený. You're back. Nice to see you again. Kam vlastně jdeme za tím úkolem? Až posral. A jak nasednem? Myslíš, že se ve světě Harryho Pottera nabalujou holky jako hej, ahoj, můžu být tvůj Nimbus 2000, že by sis na mě sedla. Tabulátor, vy kreténi, zase jsem hodil, vole, zelí. Repairer. Tabulátor A3. Ale žádný koště nemám.
Letíme. To je ta věž, chat. Jdeme na to. Revelio. Ty pičo. Jak mu vlaje. Ten kabátík. Hej. Já s nikým na fanfrpálovém hřišti nebudu se bavit. Já jdu na tento úkol. To je Betty. Prozkoumej věž, je to ono. Jo. A dobrý, já už to mám, ne? No. Ty věc, prší a co? Hej, kámo. Že by měli nosit nějakou helmu, ty vole, víš, jak budou mít na držce muchy, to mě nikdy nenapadlo. Třeba co je nějaký očarovaný, že máš nějaký shield, jakoby. Kurva, tady zase budu driftovat, než přijdu na to, jak se slejzá. Čau, Vanilio. Over here. Ty vole. Má vejce v ruce. We're not alone. We are not. Oh. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Umíte čarovat, pane profesore, protože já už jsem teď hodně... This isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No. No sense in announcing our arrival. Počkej, to nemám. Počkej, to nemám. Počkej, to nemám. To je tohle, ne? Jo. Tak ty schovne. Quickly now. No. Ty píše Petrificus totalus, to si děláš prdel. Tak to sleduj. Št. Bacha, uhni, nech mě. Stay hidden and cast Petrificus totalus. A jak to je? Hell yes. Já nevím, já to nemám, to kouzlo. 32 Itane, díky moc, bráško, děkuju. Počkej, zkusím k němu přiblížit. Petrificus totalus. Pičo, burca jsem Well done. rozen. What? To jsem na něj dal ještě zmizení. Děkuju, 32. Bráško, jak tě mám přečíst? Pičo, já tady mají vykrotím mě. X-ko, mám chuť to do něj odhulit, úplně. There must be something here. Ranrock said so. Nebo já to i vyřeším všechno. Petrificus totalus. Čekaj, to i vyřeším. There must be something here. Ranrock said so. Na ty děkuju. Sype vyklidí. Sklizeň, hoši. Ale toho skopnu. This is Nebelvír! No witch or wizard will be. There must be something here. No. Ranrock said so. Naráž taky, vole. Petrificus totalus. Ví. Takhle. Why is a grapple? Dobrý, ne? Mě dá... Tady polů. Revelio. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do Goblik with jim names. konečně zausel právě What místnosti. names? And why here?
Tolik otázek a skoro žádné odpovědi, pane profesore. I will draw blood. Piče, já jsem zapomněl, jak se to ovládá. Co to je za mrtku? Já si to tady začnu krájet po starokouři. Počkej, já jsem vychytat, tak si dá. Kundo. Hell yeah. Vole, Hrono.cz, děkuji za saviš, vítej. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind. Já nemám zase healy. Počkej, co tady jede to? Hrono, vítej, dejte hypiknovým sabíku, moši. My jdeme na 15 stovek, musíme to udržet, tyhle, tady ten hypet. Nice, vidíte, jak vám to jde, vy jste šikulky. Vy jste šikulky. Hele, co to je? Jo! Dík. Looks like we found the entrance. Alohomora, pane. It's locked. To je čaroděj. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Co to je tady? Počkej. I wonder who this is. Revelio. Merlin. It could be anyone. To Gandalf, ty pičo. Studoval v Mrzimoru nebo v Nebelvíu, ty vole. Hele. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to SVŠTA's tower. To. Aha, to je ten pecival. Revelio. Umíte, pane? Tady je loot. Tak. Jo, lechtvar. Hello, Professor. Did you say SVŠTA's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. No. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic. Reservoir? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Ty jsi kokot, já jsem se tě lekl. Enemies. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. To jumpuj, ne? Tohle je trošku víc nahlas oproti mně, a to mi říkáte až po hodině a půl. Vy klobásníci, ty vole. Takhle jsme to ale měli celou dobu. Víš docela, jak tak kurvače, to se to mám pustit, nebo co? Jenom při akci a konverzacích. Tak můžeme něco stáhnout trošku, ale nevím,
What the shit? Co to dělá, ty vole? Ono fighty a tak budou samozřejmě jakoby hlasitější, jako já je můžu zeslabit ručně, ale takhle jsme to předtím normálně streameřili. Mám na reprákách. Jako akce může možná trošku hulákat, jako. Víš jak. Chat, já vám musím pustit něco, nebo to zapomenu. Sorry, to je trošku mimo Harryho. To vám prostě musím pustit, vole. Já jsem se díval na ten Unikl, jak jsem natočil. Já tam nemůžu z toho jednoho týpka, já jsem to viděl třeba tak 20krát, toho cápka. Počkej. To je fakt, vole, to mě fakt pobavilo, ten týpek. Kde je? Počkej. To mě fakt rozštípal úplně na sračky. Jak do mě zavalil, úplně ten... Kurva, kde to je? Kurva, tady někdo dal čas toho týpka. Já ho najdu, počkej. Tohle je random video. Kolikrát jsem zapl tady tu stránku a potkal jsem hrozně lidí, kteří měli hroznou radost, že mě potkali. Tady ten, hej. Hej. Počkej, udělej to. Počkej. Tohle, hej, tenhle týpek. Já jsem se na to díval, na to video sám na sebe, vlastně na toho týpka, asi tak 5krát za sebou. Je. to. Jak zavalí. Co? Nic, ty vole. No co je, vole? Nic, ty vole. No, vole. Hell yes. Co je, vole? Nic, vole. Co je, vole? Vole. Jak to zavalil 3krát. Co je, vole? Vole. Hodně husté, já jsem vůbec nevěděl. Ty Kubo, díky za samý, šéfe. Co? Nic, ty vole. No co je, vole? A teď se stoupé. Nic, ty vole. No, vole. Pičo, já jsem, kámo, asi sfetovaný, vole. To je malej, čuva. No co je, vole? To je jak Milan z Prahy, vole. Co? Nic, ty vole. No co je, vole? Nic, ty vole. No, vole. Tak pobavuje, jak se už zvedá z té židle a už říká prostě, no vole. No co je, vole? Já jsem prvně myslel, že mě vůbec nepoznal. Nic, ty vole. No vole. Alert, to se nehodí na alert. Ty píče, no co je, ty vole. No vole. No co je, ty vole? Nic. Co je, vole? No vole. Já jsem tak odbočil, že to mě fakt hodně pobavil. No co je, vole? Nic, vole. No co je, vole? Cože? Revelio. Měl jsi tam hezký slečny, jo Matěj, 16 let většina. Brzdí, bráško. Víš, u tebe to není tak divný. Řekla, že to je dole někde. Za tou sochou.
Děkuji ještě jednou, do Kubo. No co je? No. To je náš vnuk. On rád masturbuje. Vole, nic vole. To musí přijít na alert. D. No co je, ty vole? Nic vole. Vole. Děkuju, Norfersi, děkuju. Hovno. Co je, ty vole? I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. Pičo. Solidní komnata. Počkej, Matěj, já mám pro tebe lepší alert. Chat, vy jste teď rozjeli strašnou píčovinu. Já dneska končím kolem 11. Jsem vám zapomněl říct, ty vole. Počkej, jenom vám pustím tu píčovinu. Poslouchej. Tohle potřebuji na alert, kámo. Tohle potřebuji na alert, Matěj. Tohle musíš udělat jako alert. Když dá někdo, já nevím, 300. Tohle, teď. Co, gáčo, píčo, co tady zkoušíš zase? Nějaký šaškárny píčoviny tvoje zase? Blbosti samý, tvoje. Dneska ne. Jak nalítl. Co, gáčo, píčo, co tady zkoušíš zase? Nějaký šaškárny píčoviny tvoje zase? Blbosti. Není tak pane, mě to baví. Dobře, je prostě vtipný. Co tady zkoušíš, vole, jaký tvoje píčoviny, vole? Hej, proč je tak potichu ten Harry teď? Huh? Revelio. Pičo, co? Počkej, tohle jsme nějak dělali, tyhle. Revelio. Reparo? Že bychom potřebovali... Tady to. Jo, dejte sub, chat, potřebujeme dát 1500 subů, ty vole. To nejde takhle, ty vole, jsme obrovská komunita, pojďme to rozjet, vole. Kurva, máme na to, teď jsme druhý nejsledovanější stream v Česku, vole. To je náš vnuk. Přesně. On rád masturbuje. Tohle ne, kouty vole, nic vole. To je prostě lepší. LUL. Díky Norfersi. Ale počkej. Co je, ty vole? Nic. Peníze. Jo, oni teďka kradou content hrozně. Ten Twitch záznamy mi ho reportli už. Protože on tam dává celý záznamy streamů, prostě dává tam, no má, si dá premiéru videa, dá tam celýho Harryho, jako... Tak to rašnem, ne, prostě. Tady budou určitě nějaký šulini. Tak toho bych potřeboval reportnout, chat, protože my jsme už ho reportli, ale... More traces of ancient magic. Something must be different. Tady to. Na záznam se můžeš pát tady, no má free, no. Revelio. Hele, vejc. A to ten týpek bude nasranej. Čet, tenhle týpek. Jde, Matě nasranej rovnou. Hele, tuhle vejce je
These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Ty píčo, borec mi liskl. Já ty bary mám úplně na píču udělaný. Já se musím zorientovat to. Čaruj ty kouzla, ne? Já jsem neměl tu anglickou klávesnici zač. Ty píčo, mi najebe. Se do toho musím dostat, neboj. Jsem nestihl. Já jsem načatej zase, jo. Já se musím do toho ovládání jakoby zorientovat jinak v píči. Hele, hvězdná brána. Revelio. Oh. Shit. These look familiar. Accio. Co to dělá? Prostě to tak divně. Co to... Jak se to jako ovládá, aby to... Was it Accio I used before? Bylo no. Co to bylo? Proč to zmizlo? Co to je? Co mi to říká? To bude... Jo, takhle, ty píčo. Jakoby, ano. Ej. Odjeb to. Jestli já můžu jít bez toho a můžu jít s tím. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Dalibore, dík za 3roční resub, kámo. Vítej zpátky, děkuji. More statues. No kurva. Confringo. Expelliarmus. Najeb mu. Expelliarmus. Confringo. Umby. Ty vole, hůlka v piči. To nic je na piču. To hraju jak Pepega. Co jebe? Kámo, chceš dcer? Nebudu do něj valit ten největší dcer, to si nechám na nějaký jiný. Pojď blíž a najebu ti.
Not making this easy on me. Počkej, to... husy, Když budeš, tak to strašně řve. Tak to stáhnem trošku. Ale tady někde jsou kouzla. Tady. Akio. Teď je na YouTube, Unikl samko. Teď to tam je. Seems I ought to explore this archway from both sides. Čau, Barbore. Počkej, vole, tamhle vidím vál na přitahování. Je tam, když se kouknu bez té brány? Je. Akio. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Co? Tady je to nějaký jiný. Červený. Nevím ti ho popsat. Aha. Počkej. Já jsem píča. Už to vidíme. Tady neexistuje ten oblouk. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Já vím jak, vole, tak ještě. Zůstaň. Mě dostali nahoru, ty píčo. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. No dobrý, to už je vyřešený, dobrý. Akio. Tak ale... Čumíš na streamování. To je dobrý. Pičo. I'll never get used to these floors. Jo, to taky ne, vole. I když tohle se mi děje skoro všude. Že jdu a hýbe se podlaha. Jednou jsem šel v Třebíči tak v 18 letech v takový hospodě, kde byla dřevěná podlaha na vrchu, na střeše, a když jsem šel, pičo,
Tak jsem myslel, že se propadnu každým krokem. Normálně, já to jsem nevážil ani co to. To bylo jako náročný. Jako, takže to nic nedělá, ta podlaha, to je prostě jenom takhle dělá, jakože kouzla. Jasný. A kurva. Ty taky? Jasně. Aha, jasně. Co to je tohle do piči? Accio! Levioso! Kundy. Tak pojďte, vy hovna. Co chceš, dcere? Fucking shit. To incendio je ty pičo, co mě nalož. Tak to jste se vychcali. Chlapci, tak... Já musím používat to kvéčko, hochu, jinak jsem píču. Jo, konečně jsem to taky použil. Píčovi. Kundy skákací lítací. No, chceš smrdí. Tě jebu. Lehni. Nazdar. Vole, hoši. A víš co? A... Vás tady rozpážu jak sala. Ty shieldy ještě. Dobrover sofťáčku, dneska jste nějaký unavený, Joši. Harry Potter taky dává takovou pohodičku. Já vím, že je neděle, ale i tak. Jsem dneska nějaký na hovna. Tak, omlouvám se za ten výbrk. Proč tohle jako kouzlí? Proč tohle jako jde vidět? Takhle, proč takhle? Ale prázdniny teď byly nějaký, že jo? A takže teďka bude mít jiný kraj. Jaký kraj má teďka prázdniny? Jakože kidí, myslím, jakože školec. Teď měl... jaký? Ústecký? Ústecký měl, nebo něco takového, má jak to říct. Že tady byl Pešlákův brácha. No středočeský, no. Tyjo, tohle bude... Haha, tohle bude sračka. To není po kraji. Nějaký prázdniny jsou po krajích, ne? Hele, dobrý. A teď to asi jumpujem. Počkej. Počkej, nejumpujem, to piče. Tak, a teď. Počkej. Když tady projdu, co se změní? Tam bude cesta, že jo? To jumpoval. Co to změní teď? Otevře ten portál, jo? To je jasný. On otevřel ten portál teď. Ano, teď když se zavalím sem. Tak co je? Tak bych mohl se zavalit tam. Ale... Ty seš jitrnice. No, tak jo. Jasný. Jo. No. Rozumím.
Počkej. To je píčovina, takže tohle tady je, jako reálně to tady je. Dones to sem. No, teď mě dones tamhle. Teď. To tady jumpuju. Lítnu. No. No, počkej. Zavolám si to znova. Ke mně, vole. Ano. To jump. Tak. Teď. Furt nevím, jak se dostanu tamhle. Furt mi to neleze do brainu. Prostě tady nic není. Tady musí být něco special. Tady na té druhé straně to není jak přitáhnout, to není jak bych se tam odjebal. Tam něco musí být z té druhé strany, toho portálu. Tady je všechno v pořádku z téhle strany. Když skočíme tudy, portálem vidím něco jinak. Že tady... Jo, přes ten portál je tamhle valba. Tady není. Já tím musím... Já už vím. Já už vím. Já jsem chytrej. To čekujte. Ale víš co? Zvládli jsme to. To jsem nechtěl, vole. Jako... Hell yes. Cože, vole? Díky za sub, Péťo, vrbo. Dvu. Pičo, co to bylo, vole? Kámo, proč mi to dalo 5 lektvarů? Proč tohle vypadá, jakože to jsem tele... Jo, já nevím, ale co si se mám dát, víš co, já nevím, proč tady mám 2 spely, já nevím, co tam mám lupnout. Tak tam můžeme mrdnout aspoň tohle, no, prostě, já nemám 3 čarovný, jako, rozumíš. Mudrneone, děkuji ti za sabíček, vítej v chatu. Ty děláš nějaká, proč je tady tolik těch vajec? Oši, tak ty to bude těžký asi. Píše to, ať se vybavím výbavou, ale já nejsem žádnej noob, vole, víš co? Já žádnou výbavu nepotřebuji. Pičo, jebe. Levioso. Jaký Levioso?
Ty seš kokot, Varle, fakt, že jo? Což piča. Já to fakt nestihnu už! Já jsem fakt pepeka, pičo. Já jsem takový kripl. Jestli to kolečko teď nestihnu, tak jsem fakt čůrák. Mrtva. Co ti mrt? Jakou kouli? Co to je, jako? Já. No. Co to? Jebáku. Zelí. Zelí. Kurva. To jsem stihl tak, ty piču. Mrtko. To zelí stojí zavilíš. Mrtko. Puču, to je špiča. Piči, vole. Ty trošku skrypla, putre! A jo, to není Potter, sorry. Čtyři elixíry. Oh, já piču. Tohle tam stejně nepoužiju. Don't like the look of this. Expelliarmus! Confringo! Confringo! Expelliarmus! Potato! Stupefy! Tak ale... Ty seš kus, vole, dementa, ty. Fuck, no, běž pryč, klidně. To japoval, ty vole, fakt jo, fakt jo. Hell yes. Terýsku. Ahoj, zrovna mám chleba ve váju ňom. Dobrou chuť, děkuji ti za rýsám, děkuji moc. Mně se neuložily ty spely. To musím dělat furt dokola takhle, jo.
Zmizla myš. Jak jsem to dával? Já jebu. Ale tak... Expelliarmus. Protego. Stupefy. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Tak ale ty jsi piča. Já jsem piča, to vím, vole. Protego. Confringo. Expelliarmus. Kurně mrdu. Confringo. Já nevím sám, já. Hudbu slyším dobře. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Ty vole, ale jako také píča. Harry, ty debile. Akio. Tak to teď jestli použije, tak jsem píči. No, on to použil! On to použil! Já jsem si vyjebal cooldown. Ty vole, nevím. Expelliarmus. Akio. Ne, ty jsi píču spotré! Confringo. Expelliarmus. Akio. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Ale to je fakt debilní, ne? Confringo. Akio. Expelliarmus. Protego. Confringo. Ale to je nevypočítatelný! Expelliarmus. Leviosa. Confringo. Stupefy. Leviosa. Expelliarmus. Confringo. What a relief. No, tak. Jako asi to chce lepší gear chat, jako. Another pensive. Si lepší gear mažeš. True.
To je ta to taky viděla, ty síly. Aha. Tu magii. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? Ona bude nějaká zlá už. My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him tam ten bratr, ten nemocnej. A jo. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. Čo, on bude vztekla. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Every year, a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professorka. Professor Rickwood. To je ona, je to ona. I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. To ona. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Nějaký nevěřím, chat. Nějaký nevěřím, hoši, ta bude drsná. Another memory. Now to find a way out of here. Mám pocit, že vole... Crystallized stone. That must be the way back to the map chamber. Mám pocit, že vole nemohla použít tu magii na to, co chtěla, takže je taková nasraná. A řekl bych, že to zneužije postupně nějak, trošičku. A proto se bojí ten týpek, aby se to nestalo znova, tady ten profesor. Proto chce najít někoho, kdo je toho hoden. I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Tam byl penis. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor,
She argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Oh. Winter is coming. Podzim. Hej, to je hrozně prázdný ten svět. To mě na tom působí hrozně... Jako... To je takový plochý. Není, no tak jako... Tady třeba jo, víš co. Přečíst poštu a já jsem se pohladím soud. Celá hra je prázdná, je to takový plochý prostě, na mě to působí hrozně jak jako ploše, bez takového nějakého, nevím jak tě mám popsat. Já prostě stejně nevím, nemá to duši, tak, moc ne no, je to takový... Prázdný, já nevím kam ty skočit, ale já nemyslím prázdný, jakože prostředím. Ten pocit, myslím, jako z toho, že... Neumím ho popsat. Hej, čet, já fakt nevím, kudy se chodí do té místnosti. Taky se z toho prostě neposírám, no. Ale ty části jsou skvělý, ty, když jsou tam prostě ty kouzelné věci. To mají hrozně pěkně udělaný. Tak jo, kudibáci. A já dneska půjdu spát. Myslím si, že většina z vás taky půjde dneska spát už. No, a streamovali jsme nakonec včera a streamovali jsme nakonec i v pátek, i když večer, ty vole, no. Tak, vy, pusíky. Ty vole, já jsem si tady zatopil, pičo, a tady je mrzne, hochu, venku doma je mrzne, tady dneska normálně sněžilo, tady musí mrznout. Já se omlouvám. Excuse me, guys.